Ahoj, já jsem Maki a dneska vám budu dávat jednu otázku. A vy mi potom napíšete do komentáře odpověď. Tak povyprávím vám o té otázce. Bude o mé kamarádce a o mě. Možná i o jiných holkách, anebo ne. Ale zatím víme, že budeme my. Ale chtěli bychom se zeptat, protože my dvě chceme založit s jednou holkou kapelu, ale máme 3 jména, takže nevíme jaké a vás se můžeme zeptat. Takže bych se vás chtěla zeptat, jaký se vám bude líbit víc. Za prvé spirála, nebo spirály, za druhé lové diskošky a za třetí diskošky. Tak jo, napište mi do komentáře, jaký byste chtěli a volajkujte mi video, dejte mi odběr a i můžete u toho okomentovat moje video. Ahoj!